Takže dobrý den. Dobré ráno. A je tady paní ředitelka Radka. Paní ředitelko, takže co tady čeká návštěvníka letošního jubilejního ročníku? Je to 20. ročník, že? Dětského festivalu. To právě velmi ráda využiju, že můžu všechny návštěvníky pozvat na 20. ročník Mezinárodního dětského festivalu písní a tance Mluhačovice 2012. No a koho tady uvidíme, Teresko? Dneska tady uvidíte soubory z Lotyšska, Bulharska, Indie a to je asi všechno. Ještě jsme jeden zapomněli, Terinko. Ještě jeden tam máme. No. No. Z Lotyšska, z Bulharska, z Indie a z Arménie. Tak toto je malá moderátorka, tak budeš moderovat všechny tři dny? Všechny tři dny. Zvládneš to sama, nebo máš ještě nějakého kluka k sobě? Budu to moderovat s Radkou a potom to budu moderovat s Radimem. S Radimem, a Radim je kdo? To je druhý moderátor. No ale je to kamarád, chodí s tebou do školy, nebo je to cizí člověk? Cizí člověk. A bude dobrý, věříš mu, že to zvládne? Jo. A ty nemáš strach, už moderovala z nějakou takovou velikou akci? Nemám. Ale moderovala jsi někdy takovou akci? Ještě ne. Do které třídy chodíš? Do páté. Do páté. A máš ráda folklor? Jo. Terezko, a přiznej se, že chodíš do souboru. No, co jsem se chtěl zeptat? Kratce do souboru Kuřátka. Kuřátka, je to s kama soubor? Cože? S tadyma, nebo ze Zlína, nebo... A Terezka je totiž z Čech. Aha. A Terezka vám nerozumí, když řeknete s kama. Aha, takže já musím mluvit spisovně, já nemůžu tak mluvit... Tak jsme to říci tak, aby Terezka z Čech rozuměla Valachovi. Tak Horňákovi, já jsem teda Horňák, Horňácko je trošku někde jinde. Tak Terezko, odkud jsi přímo? Já jsem z Chrudimi. Z Chrudimi. A tam je český soubor, že? A kolik vás chodí děti do toho souboru? No... Těžko říct. Tak se to střídá. Ano. Někdy víc, někdy míň. Jak tak. Tak u vás nebudu zdržovat, takže... Ano, a ještě teda můžeme jít tomu zítřešku a k neděli. Tak Terezka vám představila zahraniční soubory a já velmi ráda prozradím, že ještě nás navštíví a poctí svojí účastí soubor Javorníček z Brna, děcka z Buchlovic, přijedou Salicháčci z Ostravy a místní domácí soubor Malé zálesy. Jsme jediný festival, který přivítá i všechny vítěze letošního ročníku zpěváček 2012. Takže uvidíme Chlapce Hradeckých, uvidíme Barboru Kachlovou, uvidíme Sáru Kokešovou, děkuji za nápovědu a ještě Patrik Havlík přijede mezi nás. No a můžeme říct začátek, kdy to začíná, takže dneska to začíná tady v 10 hodin na Klona, je taková upoutávka, že? To není žádná upoutávka, to je jeden z hlavních programů. NEP jsme dětský festival, takže dnešní pořad dopolední je věnován dětem. Je to koncert pro školy a má takový typický název. Než přijde pan učitel. No a potom? Odpoledne už tady běží programy českých souborů a všichni zahraniční nám vystoupí v Pozlovicích. Zítra dopoledne tu zahajuje jarmark, takže návštěvníci můžou potěšit nejen svého ducha, ale i peněženku. Odpolední programy od 14:00 tady na Lázeňském náměstí už uvítají všechny návštěvníky festivalu, všechny soubory uvidíme, včetně zpěváčku a totéž i v neděli odpoledne. Takže vy tady máte hlavní a nehlavní, takže u nás já jako na Horňácku říkám, že hlavní programy už neexistují, my se snažíme dělat, každý program je krásný, ale hlavní tak. Nedáváme někde hlavní. No. Tady to máte asi tak, říkáte, že je hlavní dneska? Tak tím, že jsme dětský festival, tak se snažíme předávat to naše umění hlavně dětem. Pravdou je, že účastníci do každého svého vystoupení dají maximum. Takže říci, který program má větší váhu a který malý tanečník udělá méně dobře, to se prostě nedá. Všechny programy jsou vzorně a perfektně připraveny. Všechny jsou hlavní. To věřím, jak je 20. ročník jubilejní. A vzpomeňte si na začátek tohoto festivalu. Vy jste byla u toho určitě od začátku? Ne. Já nejsem tím, kdo tento festival založil a tady musím moc poděkovat tradici, kterou nám všem dala paní Věruška Haluzová, která stála jako zakladatelka tohoto festivalu u jeho zrodu. Tak děkuju zatím a budeme to monitorovat, takže děkuju. Děkuju vám. Zatím, Teresko, ahoj. Halu, halu, to je Parva.
Dobré jutro. Dobrý den. Armenia. Česká republika i z Armenia, da? Da. Lotyšsko, Bulgária, India. Da? To je programová pracovnice festivalu dětského. Paní Valová, co dneska čeká návštěvníky tady v Luhačovicách? Hodně, hodně věcí. Teď máme koncert pro děti, který už několik let nese název, než přijde pan učitel. Pan učitel se prostě ztratil a tak se snažíme vyplnit teda ten čas dětem místo pana učitele. Odpoledne pak je vystoupení tady našich českých souborů a večer krásný koncert na kolonádě zpěváčku, těch nejlepších zpěváčků letošních z celé České republiky. No a kolik tady bude účinkujících? No, účinkujících takových dohromady 300-400. Tak to je teda pěkné. No. A štáb organizační, no, kolik čítá lidí, nebo jak to máte? No, organizační štáb i s autory, tak kolem těch 12-15 lidí, což si myslíme, že je tak jako ani málo, ani moc. Tak já jsem si myslel, že tento festival je záležitostí luhačovických organizátorů, ale vy tady jste... Takže Luhačovice samozřejmě spolupracují velmi úzce. Luhačovice, ne že nepočítám do toho, ale oni jsou tak šikovní, že je ani nejde spočítat, kolik jich je, takhle bych to řekla. Jo? Protože co si vymyslíme, nebo co si vymyslí paní prezidentka, nebo jednotlivý ředitele nebo jednotliví autoři programu přenesou na paní ředitelku a ta to přenáší dál na Luhačovice, dál luhačovické pracovníky a je to něco neskutečného. Pokud by to šlo, tak zařídí modré z nebe a sluníčko. Ano. No a 20 roků, vy tady také stojíte 20 roků? 20 roků ne, 6 let tady pracuji nebo pomáhám při tom, při organizaci toho festivalu a je tady prostě fantastická parta lidí, které jde o to, aby to prostě platilo, aby si děti užili hlavně, abychom ukázali, co krásného po té naší České republice. Teďka taková otázka, jste folkloristka, tancovala jste v souboru? Tancovala jsem. Nebo ještě tancujete, promiň? No, ještě jsem tam i tancuju, ale pěkné. Už takové ty tanečky pro ty, jako tanečky, říkám v uvozovkách, pro takové ty zralé tanečníky, pořád tancuji, mám dva soubory, jsem ze Slezska, z Těšínského Slezska, z Orlové, kde máme dětský soubor, dospělý soubor a tam právě působím. Tož vám teda blahopřeju a těším, že vám to tady vyjde. Děkuji moc krát a všechny zvu, ať se příští rok přijedou podívat. Ještě dneska, tento rok? Ano, to ještě zmocňuju lidi zvládnu, to ještě mocňuju. Sobota, neděle. Ano, teprve začínáme. Takže, když nemají co na víkend dělat, bude krásně, ať přijedou do Luhačovic. Tak, děkuji. Tak, co chceš povědět? Tak, moderátorka je krásně oblečená. Tak je dobře oblečená, co myslíte? No, výborně, úplně modní hit, jo. Co říkáte vy tady, odborníci, je dobře oblečená? Jo, určitě, oblečená. Já ji miluji normálně. Perfektně, hlavně by byla teplá oblečená. Je to mám jakýsi malý tady ten. Musíme zvětšit, no. No, něco mi s tím udělej. Mě to dělá hrozně ušívá. Tak bude blíž. Gracias.